2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šikulka, ty to říkáš už stejně jako já. Ty na mě ani nečekáš, jo? A ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Šikulka. Co děláš s tím mopem? Ty jdeš i zároveň počítat a uklízet, jo? Tak honem ti vytírat, honem uklízet, honem na chodbu a hned vytřít, honem. Vem mop a jdeme uklízet. No, pojď. Vem to. Pití, no, pití tady necháme. Tak pití uklid, tak. Vem mop a jdem vytírat, jdeme. Jdeme. Jedeme. Pořád je to uklid. Tak, hezky. Tak. Tady to uklikám, to patří. A hotovo. No. Teď musíš jít za odměnu hrát. Už si počítal a uklízel. Tak co si vezmeš? Kostky? Pís, pís, no, tady máš. Pís, pís. No to si udělal ty. Mireček to namaloval. Tam nedosáhneš. Tak tamhle uděj pís, pís.